My si dáme skrytý portréty. To je věc, která je z naší desky Návrat. Jak jsem říkala, tamhle máte možnost si cokoliv vybrat. A jak jsem říkala už, tak my si většinou píšeme sami, ale zrovna tuhle věc pro nás napsal úžasný kytarista. Myslím, že všichni budete znát skupinu, který hraje, zpívá v ní Roman Dragon, skupina se jmenuje Futurum. A ten, kdo to napsal, se jmenuje Emil Kopřiva. Má to krásný text Tomáše Teichnera, básníka, úžasný chlap. A my to hrajeme strašně rádi a jmenuje se to Skrytý portréty.